čas a Petr s ním umrát. A řekni se vám, já to už nezapadá. Jo, takže jedná se v podstatě, jak je napsané, tak knihovnu pro tvorbu user interface. Je to takové základní fakta, je to prostě open source, Facebook v tom píše všechny nové věci, Instagram je v tom napsaný, je to open source, public release je 2013, teďka je to ve verzi 0.8, hodně to, dá se to dost používat tím funkcionálním způsobem, jak tady nabádal Honza, takže jestli vás to zajímá, tak určitě to je taky jeden z možností. Já se to právě používám třeba s Clojure scriptem a podobně, tak tam. No, tak já zkusím trošku, jaké jsou tam základní, nebo v čem je to jiné od nějakých dalších knihoven. React se nesnaží být jakoby framework pro všechno. React si dal za cíl být jenom knihovna pro tvorbu UI. To znamená, nenajdete tam Ajax requesty, nenajdete tam dependency injection, nic takového, je to prostě, oni se soustředili na to, že chcou mít skutečně rychlé UI a nějak s ním pracovat. Co tam je, co je takový další pilíř, je typicky, když třeba děláte s Angularem, tak je tam nějaký binding a potom se to UI mění podle toho, jak se vám mění data. No, je to navázané na nějaký model, ten model se změní a teďka jako je zatím nějaká magie, která změní i to UI. Chlapi od Facebooku si řekli, že tohle že zkusí nějaký jiný přístup, který třeba v minulosti s úspěchem použil. Takže v případě, že se změní model, nebo že se změní výstupní data, tak vždycky jakoby přerendrují celý ten výstup, celé to UI. A proto, aby to šlo dělat dostatečně rychle, tak si udělali něco, čemu říkají virtuální DOM. Já to rozeberu všechny ty pilíře dál. Takže React nešel cestou nějakých vlastních šablon, ale říká, že máme už prohlížeči jeden jazyk, většinou z vás zatím moc nenadchl. Nicméně, jakoby, proč když už mám jeden jazyk, tak proč dělat ještě nějaký další pro šablony. Jo, takže v Reactu, když to jakoby, tam oni říkají šablony, ale když dělám komponenty, tak ty komponenty píšu v JavaScriptu. Vlastně to, jak bude to UI vypadat, píšu v JavaScriptu. Takže to, co už stejně musím se dobře naučit, to je ten JavaScript, tak ho potom používám. Co je vlastně takový ještě rozdíl? Je to, že vlastně kluci z Reactu si řekli, že ta logika a markup patří k sobě. Šablona typicky je o tom, že my definujeme, jak to bude vypadat a chování potom je často bývá někdy jiný. Takže React komponenty jsou o tom, že my to že tam máme jako nadefinovanou to, jak to bude vypadat a zároveň jak se to bude chovat. Jo? Takže jakoby vytvářím spíš komponent a ne, že jenom jak to bude vypadat, ale jak se vlastně ten komponent je vším všude, to znamená vizuální komponent. To znamená, jak bude vypadat a zároveň co to bude dělat, je vlastně všechno v jedné komponentě. Ty komponenty se dají skládat, to znamená, jako tak je to vlastně třeba jako můžu z menších komponent udělat větší a to, že to testovatelné, to bude možná potom vidět až na tom dalším slajdu, to, že vlastně já při každé změně těch vstupních dat
vlastně víme, jaký by měl být výstup, protože to znovu vyrenderuju, tak mi dává velkou šanci to dobře otestovat. Typicky já se tomu neobráním, jako teďka jako vlna do Angular React, tak typicky Angular pro to, aby se byl schopný ho otestovat, tak potřebuje člověk nějakou aspoň nějaký základ browseru, tam se to řeší třeba tím Phantom.js, jo, a to je vlastně pomalé, jo, když já nemusím ten Phantom.js použít, jenom vezmu nějaké vstupní data a pustím na to nějakou funkci a vím, jaký má být výstup, tak to jsem schopen otestovat velmi rychle, jestli ten výstup jako odpovídá těm datům, které jsem očekával, nebo ne. Jo, tady když to připomenu vlastně, když můžeme si vzpomnět na, nevím, jak dlouho se zabýváte webem, ale byl ještě web, když si jako mohli lidi mít vypnutý JavaScript a weby měli fungovat, takže jako se celé UI se vyrenderovalo vlastně, poslalo se na server, tak ta filozofie je tady jakoby dost stejná. Já mám nějaké data a k těm mi přijde nějaké, k ním vlastně k něm by měl odpovídat nějaký výstup. No, takže když mám vlastně tady tu, když tady to přijmu za vlastní, tak potom je to poměrně jednoduché to všechno otestovat. Já prostě vím, jaké mám data, ty pošlu té funkci a buď mi to vrátí správně nebo ne, lehce se na to napíšou unit testy, lehce se to otestuje. Takže v Reactu není žádná magie s tím, že když se tu třeba změní, já nevím, nějaké složité struktury HTML jeden prvek, tak tam není, že by se nějakým způsobem měnil, nebo já nevím, tady detail. No, je to nějak udělané, dostanu se k tomu, ale jakoby principem je to, že se to vždycky pustí znova. Mm-hmm. A vlastně, a co to umožní je, že oni jakoby, kdybys to dělal tak, že bys nepoužil virtual DOM a jako celou tu stránku bys jakoby zahodil a vykreslil bys znovu, tak bys to měl jednak pomalé, jednak bys ztratil state těch formulářových prvků a ztratil bys i pozici ve stránce. Takže oni udělali to, že to nerendrují jakoby do reálného DOMu, ale do nějakého virtuálního, potom na to jakoby pustí div a promítnou vlastně ty změny. Jo. Takže tady je to, co jsem řekl, velmi jednoduše. A jak ukážeš na něj nějaký virtuální návodit? Ne, to je ještě shadow, to jsem říkal shadow, no, ale to je těž koncům. Jo, takže vlastně tohle je ve zkratce princip, tady to je. Takže já tomu dám nějaké nové data, on jakoby vytvoří ten DOM na základě těch dat znova, najde rozdíly a co ještě důležité, tak vlastně ty změny probíhají v nějakých dávkách, jo? A to je důvod, proč to vlastně pak je ještě docela rychle, když Angular to zrovna v dávkách nedělá, to je pomalejší. Já se zkusím najít, jestli tady mám ten, takhle to vypadá ten, jako toto, jako abych, že nekecám, že to je udělané podle, tak to, ten obrázek pod tím je vlastně z toho, jak funguje, jak je napsaný ten engine, to budu. Jsem vidět dům, to je jenom jedno o navíc, jako z toho domu. Jo, je to dobře. Od začátku, jo. Jo. Dvě očka, protože má ty dva domy, víš. Takže, jestli je to fakt rychle, a když jsem volil vlastně k 20 letům besedu, tuším, nebo IDSoftu, udělal někdo Wolfsteina do JavaScriptu a jeden z autorů Reactu tam přepsal tu zobrazovací logiku,
a ty zdrojáky jsou na GitHubu, tady je ta, tady je nějaká, a tady je samo. A nic, ty jo. Tak ten není úplně dobré, co se podívalo, tak by vypadalo, takže, já to vím, to tady nebude nechávat, tak si dám se. Díky tomu, že nás je to teda slovený. Nejlepší přednáčka. Takže jako když budete potřebovat otestovat nějaké novinky v JavaScriptu, tak víte jak na to, no. Kdo to zaměřuje, že nějak? To jste zaměřoval z toho metru hlavu, jako, ale jinak dobré. Jinak dobré, takže... Zdří za rok, ne? Jo, takhle z toho Míš. To Míš. Takže jako chlapi dělají, že s tím dokážou dosáhnout 60 fps na sekundu. A to je jako, že v Canvasu? Já jsem to řekl, že jsem to neskoumal, jak mi to udělali. Já jsem záměrně docela neukazoval, jak vypadá ten kód, mám tady někde, bych to asi mohl ukázat aspoň nějaký základ, ale mají tam nějaký preprocesor, kterému se to dá používat. Co je tam vlastně zajímavé, tak jako nemusíme to nutné použít jenom na klasické HTML a vyzuští dělat svojgovou a tak. A tady mám odkaz na zajímavý článek, to jsem se doma i editoval. Vlastně tam se autor, nebo jeden z autorů Reaktor, jako Jadrik, nebo porovnává to s Angularem, takže kdybyste ještě s žádným z těch frameworků neměli nic dočinění, tak určitě doporučuji přečíst, když budete zvažovat, co použijete. A co je tam zajímavé, díky tomu, jak to funguje, to znamená, že to vlastně celé vyrenderuje jenom nějaký shadow DOM a pak jako se dá lehce přelézt do streamu, tak se dá udělat i to, že vlastně ten původní, vlastně úplně tu iniciační fázi si necháte vyrenderovat na serveru, třeba pod Node.js. To znamená, že už jako do browseru může přijít první HTML, takže tam jste schopni zrychlit vlastně ten iniciační, když ten objekt je opravdu velký, tak jste schopni zjistit, že ten člověk, když přijde na ty stránky, tak první nebude jako čekat, než se to celé zprocesuje, ale rovnou už uvidí. Velice pěkně se to dá, nebo já teďka hodlám použít na to, co tady měli přednášku o meteoru, to znamená práci víc lidí, práci víc lidí nad jedněma datama, kde můžete ze serveru dostávat nějaké změny toho modelu a refreshovat to vlastně. Možná jste odkázaní na ty změny, co dělá ten člověk v tom browseru a můžete pomoci, já nevím, na dotnetu, jestli to signál R nebo něco takového se přihlásit jako k odběru nějakých serverových událostí a je tam vlastně do toho taky pomocí měnit ten model a funguje to všechno pěkně. Už se objevili podobně, jak to bylo nějaké rewrity, spíš jsou to nějaké nástavby, že se teda použít z nějakých dalších jazyků. Teda z toho zaujalo, že se dá použít vložně jako funkcionální v Clojure scriptu. Takže kdyby někdo měl zájem o to, tak pěkně to pasuje do toho funkcionální vlny, co tady teďka máme. Takže takové tři body, co vlastně mě vyrazí, tak jsou to komponenty místo šablon, to znamená, nedělám zvlášť, jak to bude vypadat a zvlášť, jak se to bude chovat, ale tyhle dvě věci jsou jakoby v jedné komponentě. No, místo toho, abych jako měnil nějaké kusy domů, nějaké manuálně nebo ne, tak to znovu vykreslím celý
část domu a potom rádi tam ji uděláte, že zpropagujete prohlížeče. Máte virtuální dom, který s tím přichází jednoduchý, rychlý a hlavně testovatelný. Takže to bylo velmi rychlé. A používal to prakticky nějak? Používám to teďka, mám připravené. Dělám něco jakoby, jak je to znáte Microsoft Project, nějaký plánovač, to znamená Microsoft Project, něco takového si můžete představit, to znamená nějaké tasky, potom nějaké lidi, nějaké subtasky a podobně a nějakou časovou osu. A vlastně zkoušel jsem první Angular, ale no a do té časové osy se samozřejmě zapisuje. No. A když tam na tak na ně, tam je, já nevím, no, je celé realizované tabulkou a tam je prostě jako opravdu hodně prvků. To znamená, když tam jako na to člověk zkusí pustit dvoucestný data binding, tak tam já teda nevím, jestli jak moc oni jako Angular je dost dopředu, takže si tam dá teďka nějak trochu ovlivnit to bindování, ale v době, když jsem to zkoušel, tak tam jako zaháčkuje na každou, v podstatě na každou buňku té tabulky zaháčku, udělá jakoby jeden háček, tak to je pohod. Jo, když to takhle, on vlastně tam hodí jednoho delegáta na celou tu komponentu a když se změní, tak se s tím vyrovná. Jo, takže když ještě máme čas, tak já můžu možná zkusit. Ten box, ten tak pojďme. Když tak bych mohla tam na stránky. Mě by zajímalo, s čím to osobně ještě kombinuje. Jak jsi říkal, že třeba na nějaké XOE záležitosti, že ty tam implementované nejsou, no. Tak s nějakou jinačí knihovnou. Tak za, jako já si myslím, že já se tam připojím jenom si tam, já tam mám jako ten server side stack mám .NET, takže ten iniciační, jakoby já mu dám na začátku data, jaké jsou na té stránce teďka, a potom všechny změny budu dostávat nějakým websocketem, dá se říct. Jo, takže změny ze serveru budu dostávat websocketem a změny na serveru budu posílat těžko říct teďka čím. Asi taky tím vlastně websocketem, aby se to dozvěděli ostatní, protože zrovna u toho plánu třeba tak je vhodné, že jo, aby se ostatní dozvěděli o těch změnách, co děláš ty, aby na tom mohli jakoby spolupracovat víc lidí, takže takže tam zatím já tam zrovna mám teda použitý na to, abych z toho JSONu, který tam dostanu, udělal nějaký view model, tak jsem tam právě použil ten Lodash, ale zatím je to ve fázi prototypu a to je to asi nevím, jako z něj jako Lodash. Prototypy známe všichni už. Jo? No, tady je úplně jednoduchá komponenta, ale já myslím, že jako tam byli tam, já jsem to asi tam neměl v té prezentaci, protože tam jsou důležité ty principy, jo, s kterýma ten React přišel, než ten konkrétní zápis. Takže to už koho některý z těch konceptů zaujal, tak se to asi nejde. Docela dobrý je pak ten bot. Ten doporučuju, jako jestli nad tím máte přemýšlet, tak se tam zhlednou, protože jsou tam nějaké tady to používá s Semantic Component.
nějaké videa, aby nově vydali nějaké ještě tury do Chromu, až nemůžu říct, že bych to už viděl, takže může to být. No ale jsou tam nějaké videa, kde to představují přímo tvůrci, tak jsem si říkal, že koho to zaujme, některý z těch konceptů, jak se na tom podívat, že bych asi nepřekl. Ale to byl český. To už tak jsem měl problém, když ta prezentace měla být český, tak tam mě to je ty překládat, mě to tak nezní, ta čeština. No, v podstatě u závěr dělám nějaký smysl. Jako tam není žádná jako... Tak ono to zabírá. Jako, kromě u závěry, to uzavře ten scope. To jako ne, to slovo samotné jako nedává nějaký smysl, že bych si uvědomil jako ten princip. Že se to musím jako naučit, jako zapamatovat si, že to závěra znamená něco. Ale že mi to jako napověděl, ale ne. Spíš jako je takové obalování pro mě, víš, ne, nějak užívat nějakou funkci, ale on si pamatuje nějaký stav v té době, ale jako nazvat to uvědomí. Jako právě taky on nepoužíval Je tam toho dost. Tady to je nějaký článek, kdy právě někdo se snažil napasovat reakci Angularem k sobě, co to vůbec nedávalo smysl. A tak to jsou zase takové jakoby vyrozené věci, ne? No, bylo to ještě spoustu jiných těch. Reakce zajímá využít od nějaké efektivní prostě změny. No, jako React je přímo UI, prostě UI framework, jo. A UI je tady chápáno jako jakýkoliv značkovací jazyk, který umí proložit. No, asi jo. Takže je pravda, jak jsem měl třeba napsané, že potřebuje, když to umí pracovat na SVG, takže jako využil, protože mi třeba, jak tam kreslím nějaké grafy, tak úplně typicky máš prostě tisíc nějakých že bodů na šířku nebo prostě stovky nějakých sloupečků a když já pokreslím ten graf, tak to další jde, to celé zahodím a pošlu tam jako nový. Kdyby mi něco jinak to udělalo, že se bych to mělo jenom prostě dokonce to změnil jenom část a změnil to, tak by to asi co se přesunulo. Takže nevím, ty data v tom grafu a to překreslím. Vypadá si, že překreslím jenom ty křivky. Jako dělám, když se překresluji jako v rámci dne, když se dělám pohledy, tak mám jenom data, křivko, a když se v ní jdem, tak mám jen celý graf. Takže to může vyhodit data, to už hodí data, to mě hodné. To mám, když se můžu nějakou konfigurace, to není stejná situace. No, tak pěkné, děkujeme.